Tak my už jsme právě na cestě z Albánie, kde jsme zažili spoustu zážitků a budeme pro vás připravovat videa. Takže se máte na co těšit. Máme spoustu zážitků, ať s místníma, tak v horách. A jako první video bude video z Chorvatska z výjezdu na Panos. Takže sledujte videa, těšte se. Like a zvoneček. To Michal zvládnul a pokračuje dál. Z toho mám velkou radost. Je to jeho první taková větší výška s závěrkou. Je to tady super.